Ahoj, tady je Kevar a máme tady další díl z Factoria a dneska budeme pokračovat ve výrobě modrých lahviček. První část už máme teda hotovou, máme tady ty baterky a druhou část jsou tady červený obvody. K ty budou asi potřeba docela dost místa, nebo na co není potřeba všechno. Červený obvody tady by mohly být. Plasty, obvody a měděný kabely, to by nemuselo být tak strašný. V každém případě, že bychom to dali sem, že by tady zrušil tu výrobu na tyhle ty potvory. Ale ne, to tady ještě nechám. Tohle tady nechám taky, to tady potřebuji vytěžit tu měď. Přemýšlel to tady postavit nějaký věci na to, takže řekněme, že ty červené obvody by se mohly dát někam semhle. Tak já si teda plácnu takhle jenom jednu výrobnu. Podívám se na to ještě jednou, co na to potřeba. Jasně. Měděný kabely, plasty a zelený obvody. Měděný kabely si budeme dávat asi přímo na místě, to by se mohly dát někam, nebo takhle zkusíme tady, dáme si ještě nějaký tady ty rozdělovače, to budeme potřebovat určitě víc. Zkusíme to udělat takhle, aby se to tak nějak třídilo rozumně, tak tady uděláme takovou probírací část. A teprve odtud to takhle vyhodíme sem, že mu to tak jako prostě rozebere ty pásy průběžně a víceméně to nebude, že bylo rozbírat jediný pás, ale tak to vždycky budu doplňovat, jo, takže by to mělo získávat trošku víc materiálu. Nestane se mi, že jedna řada bude úplně prázdná. A vyrobíme si tedy jako první, si sem dáme výrobnu na ty kabely. Ale teďka určitě bychom udělali dvě. Z každé strany by to chtělo jednu, nebo uděláme jednostranný. Uděláme to asi oboustranný. Takže řekněme, že kdyby tady prostředkem jsme dávali ty kabely, takže semhle bychom si mohli dát takhle sem, ať tady víc místa trošku. Jo, to posuneme ještě o jeden kousek takhle. Takže až tady to bude, tady bude mezera na překladáč a tady dáme druhou montovnu. Takže by to bylo, takhle by to mělo být v pořádku a jsou kabely. Aha, tady jsme schovali potvory někde. Jo. Budeme potřebovat tady rychlej překladáč, že ty kabely se vyrábí hodně rychle. A my tam zase blízko, no tak už to přesouvat znovu nebudu. Tak to upravíme takhle. A to bude lepší. A teď dáme to takhle, že bychom to dali, že by to bude ještě málo. No tak já to teda posunu ještě jednou, no. Ježíšmarja. To začíná zase, trojnásobná přestavba. Jsem položil tady jakých dobrých 20 těch rozdělovačů, ještě ani jeden nefungoval. Tudy a druhá půjde tudy. Jakže místo tak budu říkat tudy, jo. Dobrý. Já myslím, že ale dáme sem asi ty překladače na obě strany dvě, že most to vyrábí opravdu hodně rychle ty pásy. Teda ty kabely, já myslím, že dvě budou málo. Necháme se tím dvě a uvidíme. Dáme sem rozhodně nějaký světlo, že za chvilku tady bude tma jak v pytli. A tady by to mělo být asi akorát, no a jo, takhle dáme sem, dáme druhej. Ta elektřinu tady někde máme nataženou, asi ne. Jo, dobrý, chytne se to, dobrý, super. Takže máme krásně rovnoměrně naplněný pás. Ale rovnoměrně špatně, že já tebu protáhnu, potřeba protáhnout ještě jeden ten. No, s tím si nějak poradíme. Takže natáhneme pás nahoru, protože tady by tady jeden materiál, máme málo pásů. Ještě to máme takový kousek. Tak pásu máme dost. A řekněme, že tady bude teda jezdit ten druhý materiál, v tom případě tady musí trošku překopat nějak, ale nevadí, s tím si poradíme. Teď můžeme se dát teda, jo, obráceně. Takhle dáme nahoru. Tak, já jsem tady jednu montovnu, jednu tady a jednu tady. Jak dlouho se ty červený obvody vyrábějí? 8 vteřin. To bude ještě tohleto málo. Vyrobíme si ještě nějaký montovny. Nevyrobíme, protože nemáme co, nemáme železo. Železo máme dost, akorát pro ně musíme dojít. No, dáme si jich klidně 5, on se to určitě nestratí. Takže to by bylo tady. A semhle teda potřebujeme potom dostat, co tam bylo, plasty a zelený obvod, jasně. Ještě furt vyrábí kolečka, nevadí.
Připojím se tím tohleto. No ty obvody budeme vyhazovat semhle. A ne, hodíme to semhle, dáme to o jedno vejš. Šetříme jeden pás. Už jsou, jo, už jsou hotový, super. Takže řekněme, že 4 by mohly stačit. Je to 8 vteřin se vyrábí 1, tak to máme 1, 2, no muselo by být 8, že abychom to vyrábili za každou vteřinu 1, ale to my nepotřebujeme. Nám stačí úplně tou rychlostí, by to mělo být bez problémů. A budeme potřebovat ta dlouhoruký překladáč a krátký máme, dáme to tím vyrábět ty dlouhoruký. Obyčejných máme dost, výborně, no máme z těch druhých asi dost taky. Ale teď musíme teda naplánovat tohleto a tam byly, že jo, podívám si ještě jednou radši, takže tam byly ty nějaký alarm, no, koukám červeně, no náboj tam ještě jsou, doufám. Takže zelený obvod a plasty. Jako to je pěkně u sebe, ty dvě věci. Teď jde tak tam do toho nacpat, to je určitě tady musíme takhle celý pěkně rozkopat. A řekněme, že to tady máme špatně, že ono nemáme, uděláme tady prostě mezeru. Semhle. Takže plasty jsou odsud. Jak tam nějak co nejlíp dostat, to bude šílenost tohleto, nevám. Jo. Teoreticky bychom mohli dát klidně takhle, ale to v případě je špatně tohleto. Tak to rozkopneme ještě odsud. Dáme to sem a přemostíme to ještě takhle. A z druhé strany tam pak naspíme ten druhý materiál. Tak, tohle to teda vypadá šíleně, ale je dobrý. Takže tady máme plasty. Na jedné straně a na druhou stranu potřebujeme nacpat teda zelený obvody, což bude asi malinko horší. No nebude. Dáme je sem. A nicméně to je hotový asi. Takhle. No, že by to bylo nějaký vrchol estetického cítění se říct nedá. Je to teda docela zvěrstvo tohleto, ale nevadí, hlavně, že to funguje. Nějaký menší, že jo, dopravní úzel je vždycky potřeba. A tady to vlastně můžeme nechat normálně napojený. Tak, nemáme jistotu, že to funguje všechno, jak má, dobrý. Jo, výborně a... Výborně ne, kde máme ocel? Ocel je tady a ocel tady jde dovnitř a ten jde ven. Zapadlo, co to je? Aha, jasně. Jo, to je trošku lepší. Akorát se mi nespali, jo, tady to ocel má být dobrý, já nacpala se mi tam ocel nikam, kde nemá být. Jo, takže taky by to mělo být taky v pořádku, takže materiál tu máme a teď teda musíme jo, takhle, to musíme dát semhle a na druhou stranu taky dlouhorukej. Jo, a já tam stojím, že to nejde. A ještě dáme semhle modrý překladáč. To by mělo být teda asi tak jako víceméně hotový, bych řekl. No, stejně to musíme dát na obě dvě strany, jak nám nebude fungovat. Tady, nebo fungovat ty továrny. No, mohl jsem to udělat i jinak, že jo, no, nevadí. To bychom měli a tady klidně můžou být pomalý překladače, ušetříme trošku nějakých energie. Mám třeba pomalý překladače? Asi nemám. Na ně potřeba železný plát a trochu zelených obvodů. Jako nemá cenu tam dávat ty rychlí, že to vyrábí 8 vteřin, to tady ty pomalý musí zvládnout, i kdyby nechtěli. A on ten rozdíl je jako docela, bych řekl, hodně velký v té energii, kolik to jako spotřebuje. S vámi potom podíváme. Všechno? Ještě. No a obvody máme hotový, teda aspoň tu část. Co je, kolik tam je ten rozdíl té energie?
13 kW, tyhle ty obyčejný a tyhle ty 33, no jako dvě třetiny méně, tak jako to je docela dost, to je hodně velký jako rozdíl. A ty mají dokonce 46, super, jako v pohodě. To by mělo být dobrý. A teďka my ty žele, tyhle ty červený potvory musíme dostat semhle dolů někam. Jo, tady je tady ten dopravní nesmysl, co jsem tady vyrobil, aby jsem si ušetřil trošku materiálu. A ideálně bychom to potřebovali nadspat, řekněme třeba z druhé strany semhle, by nám musel být špatný dát ty zelený, ty červený obvody. Jo, ale tady je ten dopravní nesmysl vyrobený mezi tím, no. Nevadí, v tom případě tohleto posuneme. 4 obvody, kam až je natáhnout. My jsme to vzali tudy. Pojďte nějakou šílenou smyčku, kterou tam pak stejně zlikvidujeme podčasně, ale to by asi šlo. Já tady mám málo místa, to by musel pak asi celý posunout o jedno níž, takhle o jednu řadu, aby tady byly dva fleky volný, protože tohle to je napitel. Ten pak nevychází. No, asi byste mohli nechat klidně asi i takhle. Takže dvojka krásně na obě dvě strany rozhozený. A vezmeme tady, nebo to vezmeme tady okolo. Dáme pryč tady tyhle tu věž střeleckou, tady stejně k ničemu. Jsme asi i mohli, že jo? To bylo asi nejlepší tohleto. Semhle? Ne, o jeden vedle. Takhle, semhle. Drž. A je vždycky body na tom pásu, neřád jeden. Tak, no. Zvolíme cestu nejmenšího odporu. Teď taky překousneme. No, a je to vyřízený. To sice je trochu daleko. Ale nevadí. Když bude potřeba, vždycky to můžeme posunout nějakým způsobem. Tohle to by asi nefungovalo. Jo, ale já mám jako jenom, že toho bude asi málo. Tady je to úplně narvaný, materiál je víc než dost, ale protože máme málo těch výroben, dáme ještě jako jich ještě aspoň dvě na každou stranu. Dva. Máme tři. No vlastně teďka se nám vyrobí vlastně jako by za jednu vteřinu jeden ten obvod vlastně. Tak tam dáme ještě jednu dvojřadu. No. Co jsem chtěl víc, ale takhle akorát vyjde, nevadí. Tady můžeme teda ještě rozkopat. Jedna, druhá. Sice to jako asi, no podle mě by to asi nestačilo, bylo by tam těch obvodů málo, on se to vyrábí docela opravdu hodně dlouho. A tady to pak jenom zrcneme zpátky. Se došly pásy pro změnu, ale pásů máme na pásek dost. Dobejneme si na pás sebrat nějaký pásy. Tady to by mohlo se na chviličku vystačit. Jo, tady to musíme natáhnout v každém případě. A tady to jenom natáhneme semhle. Napojíme to z druhé strany, no. Ale jako je to trochu lepší podle mě. A nechci tady podzemní pás. Tady dáme semhle překladače. Jo, zase musíme dát, dáme ty pomalý zase samozřejmě, že jo, ať to tam ušetříme zase trochu. No by asi klidně mohli být pomalý i tady, že jo, ale... No, asi určitě. Jo, ale dokud to tam neskopírujeme, že jo, tak z toho asi nic nebude. No, to už vypadá jako dobře. No. To je jako smutný prázdný pás, tohleto, to je hrozný. Akorát, že ono se nám to tady neplní rovnoměrně, tak to uděláme jenom tady tuhletu smyčku tady. Ať se nám to rovnoměrně rozhodí na ty pásy. Tak, ať jste měl třídit správně. Vlevo, vpravo, vlevo, vpravo. Tenhle ten pojede kam? Dolů a ten pojede nahoru a druhý dolů. Jo, super, teď to bude rovnoměrně naplněný pěkně. A napojení tady to máme, tady taky, výborně, a tady to je taky napojený, no super. Takže máme druhou část hotovou. Jo, podíváme si, co tam je ten poplach, raději pro jistotu. Já bych člověk pak nekoukal jako blázen, co se mu to tam děje. Plet slušně naplněný, výborně, že železo buď to nestíhá, nebo už nepotřebujeme další, což je dobrý.
Ropa taky tak trochu jako nestíhá. Jo, dobrý, výborně. Jo, topit tečím, to je v pořádku. Jo, uhlí jsem chtěl zkontrolovat. Uhlí máme, takový malý flíček, ale stačí podle mě, to je dobrý. Teda mi stačí, teď máme další železo, kdyby náhodou. Teďka by se měly fungovat na solární panely jenom. No, a už ne dokonce, jo. 8 MW a my větší spotřebu o něco. Ne, aha, 12 kW, jasně, to dodává nějaký zmetek malinkatý, akorát zbytek. Teď to jenom opravíme. Jak to vypadá dobře, co náboje jsou tady. Vypadá to, že všude 10 a v bedínce jich je hromada, výborně. Tak se vlastně takový celý předělá, že tady mám vždycky věž, dlouhý překladač a věž, takže on tady má takový menší odstupy aspoň od sebe, že to není narvaný jedno na druhým. A takhle to mám vlastně natažený vždycky podle ty celý zdi, nebo podle těch míst, kde nejvíc útočej. Já jsem to musel posunout pryč, protože mi ty potvory na ně utočily tady z tohohle toho rohu, tak vám prokousali už zase vestie, ale nevadí. A podíváme se teda na další, co bychom mohli ještě dělat s těma lahvičkami, jestli možná mohli s těmi dneska celý, že jo, kolik to je 16 minut, když mi povede dostat se z té jisté vody. Jsem tady jako uvíznul opravdu, jo. Vážně, že jo? Jak jsem tam běhnul do toho, no zkoušet to radši už znova nebudu. Takže to máme tady. Tady samozřejmě to neběží, protože to není elektřina. Tak, spraveno? Jasně, dobrý. Tak, nebudeme řešit tohleto, protože to je, že jo, to je jasná věc, to je hotový hned. Kudy to sem celý nacpem? Asi zřejmě tudy. Pravděpodobně. Jo, to by mohlo být dobrý. Stane to až sem? Super. Tak a semhle teda my budeme muset teda přestat říkat to tak, což možná asi dopadne, ale v jedný případě semhle dostaneme ocel, to je bez problémů, to prostě natáhneme odsud dolů a nemusíme to nějak zvlášť řešit, to je v pohodě. Teď musíme spíš teda vymyslet tu výrobnu na ty překladače, což bude asi docela horší, protože potřebujeme chytrý překladače a ty se dělají z modrých, z modrých se dělají ze zelených, zelený se dělají ze žlutých. Zelený, modrý, protože no, to je hrozný. A ty se dělají z obvodu a z koleček. Tyhle se dělají z čeho? Se dělají z oceli, teda z plátů a z obvodu a z těch předchozích. A tyhle se dělají z předchozích a z obvodu. Budeme potřebovat spoustu výroben, spoustu montoven. Jo, kdybychom si dělal ozubený kolečka, by to mohlo mírně urychlit tu výrobu, že jo? Nebo bych si mohl taky udělat konečně i výrobu na ty výrobny. Taky nemusel být úplně špatný nápad. Kde jsem viděl naposledy kolečka ozubený? Tady? Kde se dělají ozubený kolečka? Divný. Nedělají se někde jinde kolečka? Vydělají? Jestli to musí... Jo, tady jsou. Jsem říkal, že jste někde museli ty kolečka dělat, že to není jen tak. 10 montoven pro začátek by mohlo stačit. Teda doufám, no to bude zmatek, teda tohleto. A to bychom asi mohli vyrobit někde v těle těch místech, dáme pryč tohle. Jo, tohleto by snad mohlo stačit, tohle ten flek na to. No a nevím. Jsem si jistý, jestli to bude dobrý nápad, ale se jde blízko oceli. Ne, tady by to asi nestačilo to místo, uděláme to normálně tady vedle toho. Mám nějaký světla, máme. Tady aspoň trošku vidět. Jo, a teďka teda je myslet. Takže řekněme, že tady to by mohlo být dobrý, ne, dáme to o jedno vejš, radši pro jistotu semhle. Takže my jako první teda potřebujeme tyhle ty potvory. A ty se teda vyrábějí z koleček a z obvodu. Tohle to je jasný, takže budeme potřebovat ještě výrobnu na ozubení kolečka. Takže se mohli řekněme udělat takhle. Tady dáme jenom rychlej překladáč. Já nevím, ale jestli tady bude dost místa takhle. Ne, takhle v tom případě to neuděláme, uděláme to jinak. Vezmeme si další pásy, když budeme potřebovat hodně pásů. Takže řekněme, že tam je důležitá je ocel, to je potřeba skoro na všechno, že jo? Když se nacpeme ocel, a semhle nacpeme teda výrobu koleček.
Tady bychom dali překladačům, který to bude házet semhle na druhou stranu a semhle bychom dali pak jsou schovaný překladače. Jsou tyhle ty. V tom případě my semhle dostaneme ocel. Což nebude takový problém, akorát kdybych to tady nepostavil celý do cesty tomu, no tak jo, tak já to ještě celý posunu, když jsem si to postavil přímo do cesty, že jo, tady jiným věcem, tak tam aspoň semhle. Tak radši sem a takhle. Takhle to bylo, že jo. Takže tady dáme ty kolečka a tady dáme ty překladače. To případě semhle potřebujeme dostat teda ocel, já tady natáhnu ty pásy ještě semhle, ať vidíme se to, jak to tady je, ať se tady celý nedoskopu. Takže tohle tu výrobnu, to bychom ještě stihnout mohli tuhle tu výrobnu. Já pak stejně musím asi celý produkt posunout o jednu níž, protože tohle je hrozný málo místa tady. Nedá se v tom pořádně pracovat a natahovat pořádně ty pásy. No to udělám prostě za kamerou, že to bude hrozná fuška zase, nebo fuška, bude to jako obyčárna do kolečka. Já si to pak celý rozkopu, pak to zase celý postavím zpátky, zjistím, že to je špatně, to rozkopu celý znovu na zpátek zase. No, pokud to sejnou předtím, než to začnu dělat, že to bude asi úplně nejlepší. Tak, ale po pásech, že jo. Ne, ještě máme dost. Se ještě nějaký vezmem. A semhle teda potřebujeme dostat ocel. No, tady jsem teda ten samý problém. Budeme třeba tyhle ty třídičky zase. Řekněme semhle. A jo, tak neotravuj. Semhle, jo, takhle. Se to tady rozházíme, ať to máme rovnoměrně rozebraní z těch pásů ze všech. Tady to normálně uděláme nahoru. Tady to ještě projde, tady ještě jo, že jo, tady to protáhne. No, tak to prostě rozkopeme tady, no, se nedá nic dělat. Nedá se nic dělat, protože nemáme s čím dělat, koukám, ale tady si myslím, natáhneme to železo, než se to dovyrábí. Ale takový kousek, jo. Že to by mělo být taky v pořádku a sem tady dáme asi rychlej překladač. Nebudeme to tady trápit nějakou pomalou rychlostí a tady bylo co ještě k tomu. Ještě byly zelený, ty zelený obvody. A jsou ještě zelený obvody potřeba na nějaký další ten překladač nebo nejsou? To je ten taky, aha. Na ten potřebujeme taky zelený obvody a na tenhle ten potřebujeme taky zelený obvody. Ale to není tak strašný. Když dáme to kolik 2 zelený obvody, 4 zelený obvody. Kdybychom to posunuli o jeden dozadu. Tady dáme chyt ten dlouhý překladáč. Dáme sem. A ten to bude spát semhle. Jo, dělám to dobře? Chci si myslet. Jo, dělám to dobře. Tak to bude tady v pořádku. Semhle vyhodíme. Blbost. Nesmysl. Zpátky to dáme. Jako dobrý, ale normálně to natáhneme na druhou stranu ty zelený obvody, to bude asi jednodušší. Teď doufám, že tady nedělám nějaký nesmysl, ale snad ne. Tady máme ty kolečka. Tady máme teda ty obyčejný překladače a tam potřebujeme dostat teda ještě ocel, to je v pořádku. Ocel dostaneme odsuď. A zelený obvody se dáme odsuď. Samcať, takhle. Zelený obvody nám koukají v těchto těch místech. Tady se akorát rozdělíme. Tady, jo. Jo, dobře, takhle. Jo, tady to vlastně není potřeba, tady to můžu natáhnout klidně takhle obyčejně. Co to dělá za nesmysl? Nahoru, ale tady musíme teda už to dát podjezdem. Takhle, jo, to už je ono. Jo, tady to můžu napojit, tady taky, a tady to můžu pokračovat vesele dál. Doufám, že ne, no, ještě tak rozšíříme výrobu zelených obvodů, to by neměl být takový problém. A když sem teďka natáhneme světlo a uděláme si nějaký ty lepší stožáry. Došáhne to, došáhne. Teďka máme teda výrobnu těch potvor žlutých.
A my potřebujeme teďka další kruky, teda jsou ty, kde to máme, jsou modrý, ty jsou ze žlutých, z pásů a z oceli, to není tak strašný teda. V tom případě dáme sem další montovnu jenom. Přehodíme to odsud semhle. Takhle a takhle. To je jako nic jednodušší, než jsem myslel. Hodíme si sem zase světlo, ale světlo nemusíme, to je zbytečný, světlo dáme pak semhle zase. Šane to na obě? Samozřejmě, že ne. A tady dáme teda vyrábět chytrý překladače. To by taky jelo. A potom ještě napadla ještě jedna věc, ale to pak uděláme až na konec. A teďka tady dáme teda zelený překladače. Že dáme další montovnu. Tady budou chytrý překladače, jasně. Tam není potřeba už ocel, ne, není. Tak v tom případě to můžeme tady klidně useknout a dáme to jenom semhle. Tak a máme chytrý překladače. Akorát, že tohle tam nebude stačit pokrývat tu výrobu už na ty pásy ani omylem. Takže bychom to sami udělali na druhé straně ještě, nebo ne, ne, ne. Uděláme to sami na druhé vlastně straně tady. Tady dáme takhle, hop, hop. A ještě semhle to taky můžeme dát. Uděláme to se tím vlastně zrcadlově. To je teda takový zvěrstvo, no ale co se dá dělat. Tady zase rozdělíme tu ocel. Aha, já jsem moc daleko. O jeden níž to dáme. Teď to uděláme efektivním tunelem pod tím, abychom měli teda čím. A to natáhneme teda až semhle jenom. A to by mělo být teda celý asi v tom případě. Odsud bychom to klidně mohli nacpat chytrým a tady rychlým překladačema. Semhle, ještě jeden chci. A semhle. Jo, a to bude asi všechno. No, jsem zrovna nechtěl teda potom tohleto zrušit. Tak, pravý. Hop. Dáme si zase nějaký světlo, dáme na stříhačku semhle. Se nemusím mít i světla úplně všude, ono taky docela žere energii, i když se to nezdá. A jede to? Jako žádný rychlostní zázrak to není, ale já myslím, že by to mohlo stačit. Tak jo, pro začátek dobrý, já myslím, že pro začátek dobrý. Vždycky můžeme to, je to, když to bude potřeba, tak já to ještě jenom prostě rozšířím tady na druhou stranu, tady rozdělím ty zelené obvody a posunu je ještě dál. A já bych to sami ještě jednou, že bych to skopíroval. Udělal tady jakoby další větev. A nebo bych to prostě natáhnul celý vlastně nahoru a prostě udělal bych ten řetězec ještě jednou tady znova. A nedal bych to tady nahoru, ale jakoby na kraj, ale do prostředka, ale na druhou stranu. No to už bych si s ním nějak poradil, ale no v každém případě zatím to necháme takhle. A my teďka potřebujeme teda nacpat semhle. Jo. Tak kudy to potáhneme, ať to tady nepřekáží nějak moc divoce. Pojedeme sem na tudy, abych to radši nějak ideálně vzal tudy třeba a dolů. Asi jo. Dáneme to odsud. Aha, se nedošáhnu. Se nedošáhnu. Jo, až už se to má pořádně překřížit, ta výroba, ať to stojí za to. Tady to protáhneme tudy, ať ušetříme nějakou stezku odvahy, co bych to musel asi vymýšlet. A teď to, že ho napojíme semhle. Asi jo, dáme to semhle. A tady musíme asi udělat nějakou přesmičku šílenou, protože tady my sem potřebujeme ještě dostat tu ocel, že jo, k tomu. A tady pěkně rozkopeme celý zase, tenhle, jo, to by mohlo být dobrý. Já nevím, jestli to dělám dobře, snad jo.
spojíme se tady. A řekněme, že by to bylo... Takhle. No, to bude věc, ale já myslím, že to půjde. Semhle teda hodíme rozdělovač na cel. To napojíme semhle dolů, ať se nám to teď třídí na jeden pás potom. Tohle to v každém případě jste mohli udělat asi ještě takhle. Teď se ušetříme nějaký ty podzemní pásy. Čá to být spletit, já myslím, že to podcenil stejně jako posledně. Jsem tam prostě udělal, že to moc malý prostor, no. Si říkal, že to prostě budu dělat větší, ale stejně se mi to nepovedlo, má málo pásů pro změnu. To by mě nenapadlo, normálně málo pásů. Stejně nic, jo. Aha, málo ocely ještě jako všemu, dobrý. Ocel máme, jo, dáme si ty podzemní překladače ještě nějaký, teda podzemní překladače, podzemní pásy. Čili to musíme natáhnout, že odsud semhle. A tady uděláme... Tak jsem zpátky, povedlo se mi to schodit, jsem si, jak to hraju v okně, jak jsem šmátnul vlastně to okno, posunul se myší a nahlásil mi to, že mi došla paměť a celý mi to chcíplo. Takže jsem to musel začít ještě jednou celý stavět znova, jsem víceméně měl postavený akorát tady tuhle jednu část, takže jsem to celý postavil ještě najednou. Ale nevadí, už to funguje a teď koukám, to nestíhají obvody nějak moc brát, ale neva, ono se to poradí. Jo, ono to stíhá brát, ono se to nestíhá vyrábět, neva. Takže potom ještě vylepšíme výrobu těch zelených obvodů, že tady kam hodně rychle docházejí. No, tady víceméně, že jo, potom vylepšíme tuhle tu věc, ale to možná pak uděláme až pomocí robotů, že bychom si příští díl vyrobili asi roboty a nechali si to tak trošičku vylepšit, protože tady se nám už vyrábí hromadně modrý lahvičky, hromadně tam jdou tři. Já tady koukám ten ocel a tady to nevím, že jsem tady utnul, jo, že jsem tady předělával ještě. Tak, teď by to mohlo fungovat mnohem líp. Tady asi nemá co nic s tím vymýšlet, ale myslím, že ty překladače to asi stíhat moc nebude, i když ono se ta výroba nepojede tak rychle, podle mě, uvidíme ze začátku. Jako navíc tu výrobu můžu vždycky, to asi za kamaru, to asi i rozšířím ještě o další pruh, alespoň. Ale tady se nám ženou krásně překladače, tady až max to tady všechno vytěží, tak to se dám celý pryč. To tady je starší. Jo, tady to chvilku ještě těžit asi bude, no, kolik tam je, 8000, necelých 7,5, no. Ale rozhodně by se koukám mohli vyrobit potom ještě nějakou jednu řadu tady. Tady koukám zase další, to je takový odbočky tady všelijaký, musím taky trošičku nějak improvizovat s tím, aby to fungovalo trošku líp. Ale rozhodně máme teda už i modrý lahvičky. Samozřejmě teďka je to ještě nikam nebere a mohli by se možná udělat ještě rychle výrobu na ty červený, na ty fialový, jestli je vůbec můžeme vyrábět, můžeme. Mimozemský artefakt, že jo, na to potřebujeme akorát. To máme semhle. Tady místo, takhle to dáme. Semhle. Tam vyrábět tady modrý lahvičky. Já jak akorát nejkam jsem to uložil. No, dáme sem elektřinu. A někam jsem si sem kdysi uložil bednu. Někam. Ale tamhle jsou. Máme tady pár artefaktů, 21, on to z toho asi moc jako nebude vyrobenýho. Jeden. Na jeden nebo... Jo, aha, 10 balíčků na jeden, to je super. To já měl vydržet chviličku, určitě nějakou další text promotat zase jenom v této mojí. Jo, tady a mazí. Tak schválně, kolik se vyrobí z jednoho? Z jednoho vyrobí 10 asi opravdu. No, tak to je v pohodě, to můžeme dát i nějaký ty složitější výzkumy. A rovno se mrkneme, co bychom si mohli vyrobit. Efektivitu nechci. Elektrickou síť? Asi jo. Logistický systém je docela láká hodně. To by si mohli s tím se vyvádět další nesmysly, že zajímavý. Rychlostřelby laserových věží, my potřebujeme ještě něco dalšího, potom z tohoto asi ani ne, že jo. Dáme si tohleto, s tím se teď opravdu výborný bejkárny, všímací truhla, aktivní truhla, jasně. Nebo jestli už ty nějaký ty základní truhly máme, jo, ale potřebujeme ještě i ty další. Tak jo, dáme tohle sto. Jo, už potřebuji všechny tři lahvičky, už to pěkně funguje. No, to je, pěkně funguje. Moc pěkně to nefunguje, protože to nestíháme vyrábět, takže já to budu muset za kamerou teda ještě rozšířit tu výrobnu o trošku. Ještě ani nevím kam, no, to je, že jak jsem to podcenil tu výrobu.
Jo, ještě možná jednu řadu tady ještě zvládneme udělat, tady to upravím. Jo, ještě aspoň jako dvě výrobny sem určitě půjdu dát. Je to jen tak tak, ale bude to. Dobrý. Tak přípravu, tak takhle tady bude. Vodit se to ještě dá, tady to tady bude asi na věky, protože tu ropu budeme těžit pořád. Pravděpodobně no, nedá se nic dělat, budu tady muset být nějaký hodně opatrný a nesmím tady jezdit s autem, abych tady celý nezbořil. Ale hlavně úkol se splnil, já už tady nebudu dát žvanit. Máme hotovou výrobu červených lahviček. No, červené, prostě modré lahvičky, máme výrobu veškerých lahviček, co potřebujeme. Takže máme základní část splněnou a my se příště teda vrhneme na ty logistické roboty a trošku si tady usnadníme práci a ukážeme si, jak roboti budou makat za nás potom. No, uvidíme, protože ty roboti ještě nejsou asi taková legrace, to ještě chvilku bude trvat, ale nějak si s tím poradíme. Takže jo, pro dnešek to bude všechno a uvidíme se s ní u dalšího dílu z Factoria nebo z čehokoliv jiného. A máme málo železa, to je to, jede pryč. No, to je hrozný. Tak zatím, ahoj.